Tady vidíte mou pravou identitu. Fyzický muž, zcela jednoznačně heterosexuální, a fyzicky jako muž heterosexuál a duše holčičí. Tohle je muž, tohle je duše holka. Moje duše je lesbická, jakože lesba. Takže moje duše je na holky a fyzicky jsem taky na heterosexuální holky. Takže já to můžu jakkoliv střídat. Já jsem docela dokonalá bytost. V žádném případě nejsem nějaký prostě magor, úchyl, parazit, homosexuál a tak dále. Jsem vnitřně duše lesbička, lesba, na holky a tak dále. Ve 14 na Gimplu vojenském mi učitelka angličtiny říkala pupil štorka, žák štorek. Všichni ji opravovali, to je štorek. Ale ona už ta učitelka poznala moji ženskou duši. Ona mi říkala pupil štorka. V Americe z ubytovací služby byl tam černoch, takovej urostlej, tak 35. Dobýval se mi, jsme se seznámili na balkoně a jel po mně. A já jsem pak říkal, že mám v hlavě jednu velkou píču, jako. A on, já tam mám čuráky, dick. No a furt se mi dobýval na pokoj, jednou jsem byl ožralej, tak jsem ho pustil, no prostě, tak jsem mu říkal, tak ho vytáhni. Vytáhl Kláru jak svině. Říkám, ty vole, ty máš chobota jak slon. Jako, tak jsem mu tak z poloviny, tak jsem mu na něho šahal. Já jsem mu nic s tím nedělal, jo. Ale prostě homosexuál negr, Kláru jak svině. Říkám, ty máš macka, to tak mít, tak mám holek jak svině. Takže ty indicie, kdy mě gejové balili a i můj otec o mě říkal, že jsem homosexuál a chtěl pro mě chlapa. Heterosexuální chlapy o mě říkají, že jsem homosexuál, gejové mě balí, lesbičky a tak dále. No prostě, mohlo bych toho povídat hodně. Takže tady vidíte moje náušničky, ty už si nikdy nesundám. A jsou to slzičky. Jsou takové zbarvené. A já jsem plakal docela dost, do 40 let jsem plakal po synovi. Já jsem nevěděl, kdo jsem a takhle. Navenek se budu chovat jako muž, to jo. A tu ženu vnitřní budu ukazovat jenom nikomu jinému, jo. Navenek budu fyzicky velice silný muž. Nic jiného. A dívejte se na nánošice, když mě potkáte a říkejte si magor, úchyl, holka, buzerant, jo, jedno. Tohle je moje symbol třeba indiánů, jo. Indiáni se taky měli nějaké to, nebo ten pirát z Karibiku, kapitán Jack Sparrow, taky byl to výjimečná osobnost. No, takže vám přeju hezkého Silvestra. Moc se mi tam prdelky nevožerte. Já vás zachraňovat nebudu. Já mám nepojízdné auto, takže nepřijedu. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year.